přátelé, to bude moje první hra, kterou budu natáčet na YouTube a jmenuje se Color Switch. Tak jdeme si to zahrát. O čem ta hra je? Musíte klikat a musíte jít do té své barvy. A tady se vám mění ty barvy. Takže si musíte dávat pozor, jakou máte barvu. A tohle jsem už hrál a chci vám ukázat tuhleto hru. To bude taková ukázka vlastně toho, jak se to hrál a tak. Prostě jenom klikáte a nesmíte to pustit. Když byste to pustili, tak byste umřeli nebo prostě. Je to podle mě jako Geometry Dash, ale tady zase musíte trošku, no, ale je to těžší. Ale jdu domů. Máte tady challenge. To jsem už udělal. A challenge je to, že když takhle jdete, takhle, tady už to je trošku těžší. Můžete vidět. A challenge je o tom, že musíte takhle jet a až než dorazíte tady do cíle. Když dorazíte do cíle, jdete dál. Tak, ale já zkusím racing. Tak to bude hlavně o racing. Tady a jdeme na to. Tady má ten čtverček další, ten cizí, nevím vůbec, co to je. Ale hraje se to online, to vím. Myslím si to. To bude krátký videjko, no tak. Proto jste věděli, o čem ta hra je. Sakra. To může jako. No, já bych zkusil ještě ty racy tak dvakrát. To podruhé už nepůjde, tak zkusíme ty. Jako to vypadá lehký, ale to je docela těžký. Ale si myslím, no. Dáme už challenge. A zkusíme. Je to lepší než Geometry Dash mi přijde, ale není tady moc. Není tady moc těch, jako, není to na checkpointy, co mě trošku štve. Takže kdyby to bylo i na checkpointy, tak by jsem to bral. Musíte, že 13. level. Rychle. Jak už vidíte, tak je to už rychlý. A zase level, to je docela těžký už. To zkusíme ještě jednou. Tato video bude mít tak 5 minut. Tak to jsem borla. Oprdele. Sakra. To moc nejde, no. Teď si můžu. Ty vole. Nejde. Čumte na tu hvězdu. Jak to mám dát? Vidíte to? Jak to mám dát? Tam není žádná díra, ani díry. To je tam. A co tam máme ještě? Hard. 73. To ne. To mizí. To nevidím. Když to zmizne, tak to prdele. Jak to mám dát? Tak
tady máme server. Počkej, mi se otočil mobil. Ne. Ježiši, to je to zhůru. To je zhůru. Ono to je zhůru. Tak je to zhůru, no. To prdele, ono to je zhůru. To jako moc dobrý není, jako. Mě už se baví. Nechci reklamy, debilní reklamy. Uja. Já si myslím, že by jsem... Zkusím ještě no tak já bych si myslel, že si už tohleto končíme, už to má 6 minut, takže čau.